Vědci přišli na to, že lidé způsobují globální oteplování tím, že dýchají. Tak přátelé, tohle je ta zpráva, na kterou jsme celou dobu čekali a už jsme se konečně dočkali, protože před pár dny začala tuto zprávu šířit různá zahraniční média. A ne, tohle není jenom nějaká parodie na vědu. Tohle je oficiální a seriózní věda 21. století. Byla totiž publikována nová vědecká studie, s kterou přišli vědci ve Spojeném království. A tito vědci ve svých nových výzkumech potvrdili, že nejen oxid uhličitý, ale také metán, oxid dusný, který vydechujeme, přispívá k emisi skleníkových plynů. Přečtu vám oficiální vyjádření doktora Nicholase Cowena z Univerzity v Edinburghu, který tuto zprávu vedl a říká k tomu tohle. Důkazy o dýchání zabíjejícím planetu jsou jasné a neměly by být ignorovány. Vyzýváme k opatrnosti z předpoklady, že lidské emise jsou zanedbatelné. A tito odborníci v čele s panem doktorem Cowenem dále vysvětlují, že nejde jenom o dýchání, ale je třeba také započítat naše prdy, naše krkání, nebo dokonce i emise, které vycházejí z naší kůže. A já když čtu tato vyjádření vědců, tak mám jenom jednu jednoduchou otázku. Co vlastně po lidech vy, vědci a novináři, kteří tohle propagujete, co vlastně chcete? Už jsem pochopil, že máme přestat jíst maso. Pochopil jsem, že máme přestat jezdit auty, máme přestat topit dřevem. Ale jak vyřešíme problém s tím, že moc dýcháme? S tím máme taky přestat? Pokud ano, pokud tohle je vaše řešení, tak v tom případě navrhuji, abyste vy, vědci a novináři, kteří tohle propagujete, abyste byli ti první, abyste šli příkladem pro ostatní a zastavili změnu klimatu tím, že přestanete dýchat. A nebo možná zatím není nutné přestat dýchat, ale stačí jenom zavést dýchací pasy? Nebo se zavede nová uhlíková daň na naše dýchání? Víte, já mám dojem, že my nyní skutečně žijeme v éře největší vědecké ignorace v celé naší historii. Protože zatímco vědci neúnavně studují lidské emise, kterých je prokazatelně v atmosféře naprosto mizivé a zanedbatelné množství, tak po celém světě bouchají sopky, narůstají počty ničivých zemětřesení, záplav, tornád, hurikánů. Do toho se objevují polární záře na místech, kde nikdy předtím nebyly pozorovány. Ale to všechno nám vůbec nevadí. To vůbec nemusíme řešit, protože náš největší problém je nakonec ta obrovská drzost všech lidí, kteří se opovažují dýchat. Tak co? Budeme pořád jenom slepě důvěřovat oficiálním prohlášením vědců a zprávám v hlavních médiích, aniž bychom používali vlastní, kritický a zdravý rozum? Vždyť ve skutečnosti na naší planetě může žít bez problému minimálně 50 miliard lidí. Když se podíváme na fakta, tak zjistíme, že naše planeta ve skutečnosti vůbec přelidněná není. Kdyby například každá čtyřčlenná rodina na světě dostala pozemek o rozloze 700 metrů čtvereční pro pěstování všech základních potravin, tak my jako celé lidstvo, celých 8 miliard lidí, všichni bychom se vlezli na území o rozloze Líbie. A to je jenom jeden z mnoha příkladů, který potvrzuje, že naše planeta ve skutečnosti nabízí dostatek zdrojů a podmínek vhodných pro plnohodnotný, komfortní a spokojený život každého jednoho člověka. Takže pokud už máte dost všech těch nesmyslů o tom, že jsme přemnožení a že naše plyny způsobují změnu klimatu, tak se prosím podívejte na fórum Globální krize zodpovědnost nebo Východisko existuje. Všechny informace na těchto fórech jsou velmi srozumitelně vysvětleny a najdete zde mnoho odkazů na další zdroje, grafy, tabulky, aby si každý člověk mohl sám všechno nezávisle ověřit a prostudovat a podle toho se rozhodnout, jak bude dál jednat.